bych si přál být stále mlád. Zetřít se jednou pruží kalendáři, jen mládí a nikdy stáří. Být stále mlád, zkusím to dál, být stále mlád. Ahoj lidi, takže to, co jste doposud viděli, doufejme, ještě nebude hodně dlouho pravda. Rádi bychom vás s pár přáteli, kamarády, skupinkami lidí, kteří na této akci hrozně záleží, pozvali na rockovou oslavu narozenin jedné místní legendy. Pár důležitých informací pro vás, pro všechny. Takže 18. května 2024 od 18 hodin ve Votické Sokolovně. Zahraje kapela Parafín, Rocktom, Orient, Merlin, La, Skleróza. Přátelé a kamarádi, podstatné informace tedy máte. Až na jedinou. Zatím nikdo z vás nevíte, pro koho tahle ta oslava je. Je to místní legenda, která po tomhle světě ťape už 75 let a je to jedním žaludků. Pro toho všechno tohle chystáme. Lístky můžete zakoupit ve Votickém MKC centru, v předprodeji za 250, na fleku za 300. Celý výtěžek ze vstupného bude použit na pokrytí akce. Co teda zbývá? Přijďte se s námi pobavit, protože si myslíme, že tahle akcička bude jedna z těch větších a bude stát za to. Zkrátka, když legendy hrajou legendě. A jak říká Jenda, kdo poslouchá dechovku, může i zabít. Šup, pidu, raz, dva, tři, hejdu. Kamarádi, pojďte s náma společně oslavit krásné narozeniny našeho kamaráda Honzy Žaludka. Akce je veřejná, je ve Voticích a zahraje spoustu kapel. Mimo jiné zahraje kapela Rocktom a my se na vás strašně moc těšíme a těšíme se, že si to společně pěkně užijeme. Takže jupi! Ahoj! Kapela Orient vás zve na oslavu 75. narozenin Honzy Žaludka. Přijďte 18.5. do Sokolovny ve Voticích. Už v 18 hodin. Čau! Je to vlastně krásný, být třeba i král. Ahoj lidi, chceme vás všechny pozvat 18. května na velký rockový nářez, kdy společně oslavíme velké životní jubileum našeho velkého kamaráda a rockového nestora Honzy Žaludka. Nejde o oslavu žádného staříka, teď teprve bude 25. A ten zbytek to bylo sbírání zkušeností. Takže za kapelu Parafín vás zveme Pavel, Milan, Michal a Káďa. Ahoj!
slaví 35 let. To je velká událost, ale ona se váže zároveň s událostí, na kterou vás chceme pozvat. Protože v začátcích pomáhal Merlinu i Honza Žaloudek, který nám zajišťoval koncerty ve Voticích a v Benešově. A Honza Žaloudek slaví 75. narozeniny. A v té příležitosti proběhne krásná akce ve Vodické Sokolovně 18. května. Začíná se v 6 hodin, těšíme se na vás. Co bylo dřív, jde se vzdá a všechno se mění. Tak proč se bát, život je dál a stejný. Čau. Ahoj, tady Petr z kapely La Skleróza. Nenechte si ujít koncert 18. května v Vodické Sokolovně, kde zahrajem známé hity s naší bandou. Ale hlavně zde oslavíme 75. narozeniny legendy Honzy Žaloudka. A tenhle chlapík, to není jenom o muzice. To je oheň srdci roku a beatu, nestor kultury a nesmrtelný optimista. Tak 18. května, ahoj.